Takže letos to je čtvrtý ročník silvestrovského odpoledne, které se koná od 12 do 18 přes mé v lesích, městských lesích Hradce Králové. A samozřejmě jsou kýtí na grilu, klobásky, zvěřinové klobásky, gulášek, pivíčko, svařák a domácí punč. Já bych chtěl tímto poděkovat všem hostům, kteří celý rok k nám jezdí sem do bufetu u Vlka. Chtěl bych jim říct, že samozřejmě si toho vážíme, že přijdou i v takový den, jako je dneska, v takovém počasí, který bohužel dneska nás zaskočilo. Samozřejmě bychom chtěli poděkovat vedení městských lesů Hradce Králové a magistrátu města, který nám tuto akci umožňují a můžeme se zde sejít s přáteli a to silvestrovské odpoledne si opravdu užít. Všechno nejlepší, hodně zdraví a aby jsme se po další roky zde setkávali. Samozřejmě je připravena i kapela, Jiří Petera by měl přijet a z těch hudebníků nevím, záleží, kdo bude po včerejšku střízlivý. Takže přátelé, ještě jednou vám děkuji za návštěvu a budeme se těšit. Za celý personál bufetu od Vlka se s váma loučí Honza Mrázek. Na zdraví. Já pořád ještě přeju všem lidem dobré vůle, hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. Thank you.
dílenko dát. Takže vážení přátelé, do nového roku všem hlavně zdraví, štěstí, spokojenosti, pevné nohy, aby došli zpátky k nám k roku. Já mám jediný pořádný přání, aby jsme všichni třeba, jak jsme tady, aby jsme se příští rok tady sešli třeba znova, aby lidi k sobě začali být daleko víc slušnější, než jsou. Já jsem tady vlastně poprvé, protože ty první dva ročníky jsem tady nebyl a teď jsem šel, když jsem viděl ty davy, tak úplně koukám, co se tady děje a je to nádherný. A já myslím, že to bude nádherný, takže se už docela těším a jdu si rád pivo.
Naše malošovické sousedy i za kruh východočeských novinářů. Přeji všem, kteří tady byli, i všichni, kteří se na to dívají, hodně štěstí a zdraví, úspěchů do nového roku 2018 a lidi hlavně. Mějte se rádi a chovejte se k sobě slušně a na přes rok. Tady u Vlka nashledanou. A Honzíku Mrázku, tobě děkujeme za krásně připravenou tradiční akci.